ovládni mé srdce k tomu, abych šel po té cestě, kterou ty chceš. Ať je, nevím, jakýkoliv problém ve tvém životě, nebo nemoc. S Pánem to vždycky jde. Pro něj není nic nemožné. A tak když od rána se mu odezdáš, tak ten celý den, ten průběh toho dne bude s tebou. Bude k tobě mluvit, bude ti říkat, co máš dělat. A to je oběť, která se mu líbí, to je Bohu. Oběť příjemná, vonící. A tak, bratři a sestry, dejte ze sebe, obětujte, je to na Boží slávu. Amen. Já vám musím říct, protože Bůh mě vedl, jak jsme chválili tu chválu, aby jsme se nebáli, protože tak jak ty chvály je, že Bůh nás osvobodí, Ježíš třetího dne vstal, a tak vás prosím, ať se nebojíme přijímat uzdravení a různé věci, protože On to za nás udělal, a prosím, aby jsme se naučili přijímat tyto věci, protože On už to za nás udělal, už není potřeba nic, jenom to přijmout. Dovolte, v této církvi se dějou zázraky, protože to je přirozené. Je to přirozené, v každé církvi se musí dít zázraky. A prosím, aby každý z vás to do svého srdce dovolil, aby mu přišlo uvědomit, že všechno bylo za nás vzáno a že každý z nás může být zdravý. Tak je to. děkujeme Duchu Svatýmu, že on je přítomný na tomto místě. A on je ten, který ty slova z těch chvál oživuje. Že to není něco, co je umělého, ale je to něco, co ti dává život. A skrze chvály se tě dotýká.
pár věcí, ale než se tam dostaneme, prosím vás, jak jsme chválili tu chválu, Let's Julie. Kdo měl divný pocit z té chvály? Je tu někdo, kdo měl třeba strach, nebo že by měl někdo divný pocit, protože je to chvála, která je neobvyklá. Je to chvála, která se tu nikdy nechválila, ale chci ti říct tu věc, že tato chvála je chvála, pod kterou se určitý okovy lámaly. Pod kterou se lámaly, který možná v duchovní oblasti, možná tam, kde člověk byl držený, byl uvolněný. Protože je to bojová chvála. Je to chvála, která bojuje v duchovní oblasti a vnímám, že určitý věci se lámou v životech i skrze takovouhle chválu. Amen, církev. Já děkuju Bohu, že jste volní, že jste svobodní, že žádný strach nad vámi nepanuje a že jste vojáci Ježíše Krista. Já se připojuju se i k Denise, co tu řekla. Je to uzdravení a zázraky, je to něco, co bylo v provodních církvích, co bylo ve skutcích a to jsou věci, které nás musí doprovázet. Ne, že mají, ale musí. Protože vždycky se musíme srovnávat s provodní církví. A je to něco, co v našich životech musí probíhat. Je to něco, co není neobvyklý, když prostě vložíš ruku na někoho, musí být uzdravený. Amen, církev? To je víra, to je Kristus. A ještě tak ti chci říct, že to nezáleží na tvým životě, nezáleží na tobě, ale je to Kristus v tobě, který to dělá. A jediný, co brání, dovolím si říct z písma, co brání takovýmto věcem, je neúcta. Je to neúcta, protože Ježíš, když přišel do svého domova, oni na něj hleděli tělesně, oni ho viděli jako tesaře, viděli ho jako syna Josefa a Marie, ale neviděli ho jako Mesiáše. A to je jediný důvod, co může bránit, protože slovo říká, že jeho uzdravující moc byla přítomná. A on tam, když odešel z toho města, tak on šel do města tu chvíli, kdy se ho tam dotkla ta žena s krvotokem. My jsme to na skupince teď ve středu jsme to probírali. A všichni lidi, byli tam zástupy, oni se na ně tlačili, ale nikdo se netlačil vírou. Nikdo nemohl dostat to, co potřebovali. A jediná ta žena, která tam přišla a zezadu, ona si řekla, dotknuli se aspoň jeho šatu, já budu uzdravena. Ona měla víru v tom, na to, že se chytne toho cípu a ona bude uzdravena. Církev byla uzdravená, amen, byla uzdravená. Aleluja. Já věřím tomu, že tyto věci, že i u nás ta víra poroste a že i my jsme v tom stavu, kdy se nebojíme nějakých zázraků, nebojíme se toho přijmout určitý věci, které Ježíš vydobil na kříži, protože nám to patří. Amen. Církev, Ježíš za nás zemřel, on nás vykoupil a on nás taky uzdravil. I tělesně nás uzdravil. A církev, my mu dlužíme to, aby jsme byli zdraví. My mu to dlužíme, že on tam nezemřel zbytečně. Amen. Já ti chci říct tu věc, že on umřel, co se týče jakoby duchovních oblastí, ale i tělesných, to k tomu patří. Protože v Jeremiáši se píše, že mu záleží na tvý budoucnosti, aby se ti dobře vedlo, aby se ti dobře dařilo. To říká slovo. Haleluja. Ještě chci říct tu věc, že zeptám se tě, co právě teď dělají v nebi? Amen. Haleluja. Prosím, Zjevení 5:11. Zjevení 5. kapitola, 11. verš. Já vím, že to slovo znáte, já ho znám taky. Ale když ho vidíš a čteš ho a připomínáš si to, tak stává se ti to životem. Okolo trůnu těch bytostí a starců jsem viděl a slyšel hlas mnoha andělů. Koukej, kolik jich tam je. Byly jich miliony a miliardy a volali mocným hlasem. Hoden je ten beránek, zabitý beránek přijmou moc a bohatství, moudrost i sílu, slávu, chválu a čest. 13. Také všechno stvoření, které je na nebi, na zemi, tu v církvi,
pod zemí i v moři, všechno, co je v nich, jsem slyšel volat sedícímu na trůnu a berákovi chvála a čest, sláva i vláda na věky věku. A 4 bytosti řekli amen a starci padli na kolena a klaněli se. Církev, my jsme se připojili celému nebi. Celému nebi. Věříš tomu, že tyto chvály, že byly předneseny před Boží trůn, že celé nebe naslouchalo dnešním chválám? Amen, církev. Amen. Haleluja. Toto je to, že se chválí v duchu a v pravdě. Ty chvály jsou přijatý a připojují se k celému nebu. Haleluja. Já nebudu kázat dneska, chci tě jenom povzbudit. Poprosím, verš Jeremiáš 23:9. Já chci ti ukázat ze slova, co sám Bůh mluví o svém slově. Jsi připravený na to, aby si dneska přijal slovo? Slavný v církvi, slavný, hodně slavný. Jsi připravený přijmout slovo dneska? Amen. Haleluja. 29. verš. 29. 23, 29. A on tu něco říká. Není mé slovo jako oheň? Církev, co dělá oheň? Co dělá oheň? Než je jenom propaluje, a on tě i zahřeje. Oheň tě dokáže zahřát. Oheň dokáže tě zapálit. Oheň dokáže udělat to, když člověk je vlažný, když dáš vlažný hrnec, vezmeš je vlažný, dáš ho na oheň, tak se rozpálí. A to Pán chce, aby jeho slovo v nás zešlo v té rozpálenosti, aby jsme byli žhaví, aby jsme byli horliví, ne aby jsme byli vlažní. Radši, říká Pán studený. Protože vlažnost on vyvrhne ze svých úst. Ale tady on říká tu věc, že on spaluje jakoukoliv nečistotu, jakýkoliv hřích. To slovo nás, když si stoupneme před samotný slovo, kdo je slovo? Ježíš Kristus je to slovo. A když si stoupneme před Krista, před jeho slovo, církev, my jsme námi, jsme obnaženi, nic nemůžeme skrýt před jeho slovem. Ani nechceme, to církev nedělá, protože náš život je transparentní, neskrýváme žádné věci, ale jsme odhaleni tak, jako před Boží tváří, protože slovo nás odhaluje. Amen. Ne proto, aby nás zničilo, aby jsme klesli nějakým způsobem, ale aby tě pozdvihlo, aby jsme mohli ze sebe sepsat určitý věci, které nepatří do našeho života. Ale on je ten, který jeho slovo je jako oheň, pravý Hospodin, jako kladivo, kterou skálu drtící. Kladivo, kterou má sílu rozdrtit každou tvrdost v našem srdci. Každý klam, jakýkoliv klam, všechno dokáže jeho slovo rozbít, že přijmeš jeho plán do svého života. Já vám žehnám, církev, aby dneska, tak jako při chvalách, aby skrze slovo, aby se dotýkali jeho tváře. Protože jenom skrze slovo se můžeš dotknout jeho srdce, samotného jeho. A to vám žehnám dnes ve jménu Ježíše. Jste požehnaní církev. A poprosím uncích a pastora, haleluja, aby dneska mohli přijít a posloužit. Haleluja. Můžeme přivítat, prosím, 할렐루야. Haleluja. 네, 만나서 반갑습니다. Těší mě. 예수님. 할렐루야. 네, 저는 13년 전, 12년 전, 6년 전 이렇게 한번 여기 체코에 왔었습니다. Jsem tady byl v Čechách před 13 let a 12 let, před 6 letech, už asi možná víc než 3krát.
tady byl Čechách. 네, 여러분들 함께 이 말씀을 나눌 수 있게 돼서 너무 감사합니다. Opravdu děkuji Bohu, že dneska mohu sdílet slovo s vámi. 네, 오늘 이 시간에는 예수님을 아는 것이 최고의 지식이라는 제목을 가지고 여러분들과 함께 말씀을 나누도록 하겠습니다. Dneska chci s váma sdílet slovo poznání Ježíše Krista je nejlepší jako poznání. 네, 말씀은 빌립보서 3장 7절에서부터 9절 말씀입니다. Filipským 3. kapitola od 7. verš. Můžeme. Filipským 3 od 7. 제가 읽겠습니다. 그러나 무엇이든지 내게 유익하던 것을 내가 그리스도를 위하여 다 해로 여길 뿐더러 또한 모든 것을 해로 여김은 내 주 그리스도 예수를 아는 지식이 가장 고상하기 때문이다. 내가 그를 위하여 모든 것을 잃어버리고 배설물로 여김은 그리스도를 얻고 그 안에서 발견되려 하니 내가 가진 의의는 율법에서 난 것이 아니요 오직 그리스도를 믿는 믿음으로 말미암는 것이니 곧 믿음으로 하나님께로부터 난 의라. 3. kapitola, 7. verš, můžeme číst společně. Budeme číst spolu. Tak. Cokoliv však pro mě bylo ziskem, teď pro Krista pokládám za ztrátu. A vůbec všechno pokládám za ztrátu. Vzhledem k té vyslovené hodnotě poznání Krista Ježíše, mého Pána. Pro mě jsem to všechno ztratil a pokládám ho za náboji, aby získal Krista. Mně se pokládá ale za to slovo, která vás víry Krista, slovo spravedlnosti Ježíše vychází od Boha a zakládá se na víře. 아멘. 오늘 이 말씀은 사도 바울이 한 고백입니다. Dnešní to slovo, který vyznává apoštol Pavel. 그는 그리스도를 아는 지식이 가장 귀한 것이기에 그동안 자신이 알고 있다고 여겼던 것들을 전부 버리고 또한 배설물로 여긴다라고 말했습니다. Tady usmí říká, že poznat Krista to je nejlepší poznání, proto ostatní všechno, co on to měl, pokládám za ztrátu. 지금 우리가 사는 이 세상은 지식을 얻는 것을 아주 중요하게 생각하고 있습니다. Tady dnešní doba je taková, že tam hodně důraz něco poznávat. 그래서 어린아이들을 유치원에 보내기도 하고 학교를 보내서 많은 것들을 배우게 합니다. Proto malí děti už začínáme poslat do školky i do školy, aby získávali takové znalosti. 사람이 어떤 지식을 익히면 그것을 통해서 내가 원하는 것을 얻기도 하고 더 편리한 것을 만들기도 합니다. Když člověk získává nějaké znalosti, už začíná něco želat pro něco je získem, tak pro jako výhody, začíná to použít svoji znalosti. 근데 우리가 생각해 봐야 되는 것은 지식을 얻는 그 방법과 과정을 한번 생각해 봤으면 좋겠습니다. A proto dneska chci opravdu zamyslet, jak získat tu znalost, jakým způsobem. 물론 학교에서 지식을 배우는 것도 있지만 사실 그 전에 아이들이 걸음을 배우고 말을 배우고 밥을 먹는 것을 배우는 것은 이미 집에서 다 배우게 됩니다. Právě děti než jdou do školy a už doma, jak pláže, jak chodí, jak jíst, tyto věci se učí doma. 그리고 지식이라는 것은 내가 배우는 것도 있지만 사실 살아가면서 스스로 배우게 되는 것들이 훨씬 더 많이 있습니다. Právě znalosti nezískáváme jenom někde, kde se učíme, ale životní zkušenosti má víc získáváme ty znalosti. 사람들과 대화하는 방법도 그리고 집에서 학교에서도 가르쳐주지 않고 생활하면서 스스로 배우게 됩니다. Právě člověk s někým, jako jak síle, jak mluvit, jakým způsobem, to ve škole nás neučí, ale ten život nás učí. 또 욕하는 것도 솔직히 누가 가르쳐주진 않지만 살아가면서 스스로 익히게 됩니다. Právě nadávky, to se neučí ve škole, ale to je v životě. Způsobem životem se učíme tyto věci. 그거는 생활하면서 스스로 듣고 배웠기 때문입니다. Právě v běžném životě slyší a potom se naučí. 그렇기 때문에 이 배우는 것에 있어서 내 자신이 얼마나 중심에서 서 있는지가 아주 중요합니다. Právě když si chceme se něco učit, je velmi důležité, jak my stojíme. Jak stojíme je to důležité. 우리가 알게 되는 많은 것들이 내게 유익하기도 하고 또한 좋지 않기도 합니다.
Prawie ciągli znamy od niewieci, niektóre wieci pro nas to jest użyteczne, ale niektóre wieci są nieużyteczne. 하지만 이 세상은 죄로 묶여 있습니다. Ale tento świat jest związany grzechem. 그래서 이 세상에서 알게 되는 것들은 어떻게 보면 욕심으로 전부 연결될 수밖에 없습니다. Prawie co się uczymy z tego świata, przekonuje swoimi chamliwości. 그래서 욕심과 죄는 그 관계를 뗄 수 없는 관계입니다. Prawie chamliwość, grzech nie da się oddzielić, są spojeni. 우리 말씀 야고보서 1장 15절 함께 보도록 하겠습니다. Jakub, 1 kapitola, 15 wiersz. 네, 욕심이 잉태한 즉 죄를 낳고 죄가 장성한 즉 사망을 낳느니라. Tady říká, chcíš, jakmile počne rodit gřích a hřích, když dospěje, plodí to smrt. 이 세상에서 배우는 지식들은 내 안에 심겨있는 욕심들을 계속 자극합니다. Právě co se učíme z tohoto světa, ono pořád probudí v nás tu chtivost. 그래서 좋은 것을 아무리 배워도 그것을 자기 욕심을 채우려고 하는 도구로 사용하는 데가 훨씬 더 많아집니다. Právě i když se jako z tohoto světa, i když se učíme něco dobré věci a většině ty věci používají svoje chtivost pro sebe, pro sebe zisk. 그래서 결국 죄가 더 많아지게 되는 것이죠. Proto tak můžeme vidět, jak rozmnoží hřích. 하지만 이 죄에서 벗어나게 되면 내가 알고 있는 모든 것들이 새롭게 보여지게 될 것입니다. Právě když jsme vysvobozeni z toho hříchu a co jsme se naučili, už začínáme vidět jiné hledisko. 이 죄를 해결할 수 있는 방법은 오직 예수님밖에 없습니다. Jak můžeme vyřešit problém hřích? Ježíš Kristus, skrze Ježíše Krista. 예수님을 믿을 때 이 세상의 죄와 욕심으로 가려진 것으로부터 우리는 완전히 자유해질 수 있습니다. Právě skrze Ježíše Krista my můžeme být vysvobozeni z toho hříchu, čím jsme byli svázáni. 예수님을 믿으려면 우선 예수님을 알아야 할 것입니다. Právě když chceme uvěřit Ježíše Krista, my potřebujeme správně poznat Ježíše Krista. 예수님을 알게 되면 도대체 무엇을 알게 되기에 왜 가장 바울은 귀한 것이라고 얘기했을까요? Právě poznat Ježíše Krista, znát Ježíše Krista, co poznáváme. Právě o tom mluví apoštol Pavel. Co je poznat Ježíše Krista? 우리가 세 가지를 한번 알아보도록 하겠습니다. Tři věci můžeme tam naleznout. 먼저 예수님을 알게 될 때 우리는 믿음이라는 것을 알게 될 수 있습니다. Právě když poznáváme Ježíše, my poznáváme, co je víra. 인간이라는 모든 존재는 믿음이라는 것을 기본적으로 가지고 있는 존재입니다. Právě jako člověk, lidstvo, všichni mají v sobě tu víru. 우리 모두는 하나님의 형상이기 때문입니다. Protože my jsme stvořeni podle Boží obraz a podobu. 믿음이라는 것은 아주 일반적인 부분에 심겨져 있습니다. Právě víra je tam vložena v běžných věcech. 우리가 살아가면서 사람과 사람 사이에도 믿음이라는 게 있죠. Právě když žijeme mezi člověky, tam můžeme člověk mezi nimi, taky můžeme tam vidět víru. 가족을 믿기 때문에 나의 중요한 것을 맡기기도 합니다. Právě věříme svoji rodinu, proto můžeme jako svěřit svoje důležité věci. 그리고 내 안에 고민들을 믿는 사람들에게 다 말하기도 하죠. Koho věříme blízko, tak když máme ve svém srdci něco, komu chceme sdílet, věříme, proto sdílíme. 그리고 좀 더 현상적인 믿음은 우리가 여러분들 이 모든 사람들이 이 건물을 들어올 수 있는 이유가 무엇인지 아시나요? Jako podle okolností. Víte, proč jsme přišli do té budovy? Vešli jsme do té budovy. 바로 이 건물이 무너지지 않을 것이라는 너무나 당연한 믿음을 갖고 있기 때문입니다. Právě tam je věčná víra, že věříme, že ta budova nepadne. Nemáme takovou obavy, proto jsme mohli přijít. 예전에 한국에서 30년 전에 큰 백화점이 무너지는 사고가 있었습니다. Právě před 30 lety v Koreji jeden velký obchodní dům spadla. 그 사건에서 정말 많은 사람들이 죽고 다치는 일이 있었습니다. Právě jak
spáva ten obchod míru, hodně tam zemřeli a byli zraněni. 하지만 그 가운데에서 20일 이상을 그 땅 속에 거물더미에 깔려 있다가 구조된 한 사람이 있었습니다. Právě jeden člověk byl jako pod hromady a 20 dní přežil a byl nalezen. 정말 극적으로 구조되어서 너무 신기하고 감사했습니다. Opravdu zázračně on byl jako zachráněn, tak mohl tak děkovat za to, že byl zachráněn. 그 사람이 몇 달 전에 이제 30년이 지난 이 몇 달 전에 인터뷰가 나왔는데 한 문제가 생겼다고 얘기했습니다. Právě ten člověk za 30 let, právě teď několika měsíc, on měl interview, rozhovor. 이 사람이 어떤 건물을 들어갈 때 제대로 들어갈 수 없다고 얘기했습니다. On říká, že už jako nemůže jako vejít jen tak do nějaké budovy. 우리가 당연하다고 여기는 그 믿음이 깨져 있기 때문입니다. On prožil už nemohl vejít jen tak do budovy, protože co my pokládáme jako věčná víra a u něho byla porušena, jako přerušena ta víra. 믿음이라는 것은 우리가 생활하는 아주 일상적인 것들을 가능하게 하는 것입니다. Právě víra to dělá v věčném životě, aby bylo možné, aby jsme mohli žít věčný život. To víra umožňuje. 그것에 대해 이 세상은 크게 신경 쓰지 않습니다. Ale tento svět o tom vůbec jako o tom nezáleží, to nezáleží od ty věci. 하지만 예수님을 알게 되면 믿음이라는 것에 다가가게 될 수 있습니다. Ale když poznáváme Ježíše Krista, my se můžeme přiblížit k víře. 그리고 예수님을 믿는 믿음은 진짜 믿음이기 때문에 내가 그동안 믿고 의지해왔던 다른 것들에 대해서 알게 될 수 있습니다. Právě když opravdu věříme Ježíše Krista, důvěřujeme a začínáme poznávat předtím, jakou jsme, k čemu jsme důvěřovali, co jsme uvěřili, už začínáme rozpoznávat, co je víra. 예수님을 알게 될 때 진짜 믿음을 알아서 내가 그동안 잘못된 믿음으로 살아왔던 내 삶을 돌아보게 될 수 있습니다. Právě když opravdu poznáváme Ježíše, už ta víra může, tak vidíme, ta víra je opravdová. Proto můžeme pochopit, poznávat, jak jsme nesprávným způsobem, jako věčný vírou, jak jsme to žili, které nás klamalo. 내 안에 잘못된 믿음을 돌이킬 수 있는 방법은 오직 예수님을 알 때만이 가능하게 됩니다. Kdy opravdu můžeme rozpoznávat, že naše víra není správná? Tehdy, když opravdu poznáváme Ježíše Krista a tak rozpoznáváme, jakým stavem je moje víra. 예수님을 알아야만 진짜 믿음을 알 수 있음을 기억하시기 바랍니다. Abyste dobře pamatovali, když poznáváme Ježíše, tehdy poznáváme, co je opravdová víra. 자, 두 번째, 예수님을 알게 되면 하나님의 나라를 알 수 있습니다. Za druhé, když poznáváme Ježíše Krista, tak poznáváme Boží království. 예수님을 믿는 사람들은 죄로 인한 사망의 권세에서 벗어나 우리는 하나님의 나라를 갈 수 있게 됩니다. Právě ti, kteří uvěřili Ježíše Krista, jsou vysvobozeni ze hříchu a může vejít do Boží království. 이것을 아는 것은 정말 중요합니다. Právě poznat ty věci je velmi důležité. 이 세상의 지식들은 전부 예수님보다 귀하지 않은 이유가 아무리 좋은 지식을 배워도 그것이 온전한 목적으로 사용되지 않기 때문입니다. Právě většina z tohoto světa, právě když nepoznáváme Ježíše Krista, tyto víry většina, jak mají tento svět, nemůže být správně použita. 세상에서 가르치는 지식은 그 모두를 통해 욕심을 채우라고 가르칩니다. Právě víra z tohoto světa učí, aby naplňovali svoji chamtivost, jenom do toho člověka donutí. 그렇기 때문에 무엇을 하든지 자기 욕심을 채우는 것이 삶의 목적이 되는 것들이 너무나도 많이 있습니다. Právě proto, když tímto způsobem žije, jako záměr v životě je jenom to naplňovat svoje sovětský zájem. Právě to je, který je v tomto světě, který budeme vydat v tomto světě. 내가 잘 먹고 잘 살고 편하게 살고 내 가족이 잘 사는 것이 인생의 목적이 됩니다. Právě životský záměrem se stává, aby se mi vedlo dobře, aby naše rodina se dařilo dobře, aby nechybělo mi moc, prostě aby jsem byl zabezpečen. To je víra, která je z tohoto světa, která nás vede k sovětským životu.
그래서 아무리 엄청난 세상을 구원할 수 있는 지식을 배워도 결국 올바르게 그 지식을 활용할 수 없는 것입니다. Práve když tolik dobrých znalostí může získávat z tohoto světa, když vyhraje takovém stavu, nemůže dobře využít tyto znalosti. 하지만 예수님을 알게 되면 우리의 인생이 최종적으로 가야 하는 곳이 하나님의 나라라는 것을 알게 하십니다. Práve když poznáváme správně Ježíše Krista, tehdy opravdu skutečně pochopíme, kde je naše konečný cíl, to je Boží království. 삶의 목적이 천국이 될 때 우리의 삶은 완전하게 달라지게 됩니다. Právě naši záměr je nebeské království, potom naši životní ten záměr se úplně změní. 욕심을 이루게 되면 사람은 더 크고 더 많은 욕심을 이루려고 하는 그 습성이 있습니다. Právě člověk, když nějakých chtivost, to říkáme chamtivost, něco naplňuje a chce ještě víc, ta roste. 한마디로 세상의 지식을 가지고서 더 큰 욕심을 이루는 것에 사용하려고 하는 것이죠. Právě poznání věcí poznání, který je z tohoto světa, nás jako tlačí k té chamtivosti, aby jsme víc žádali, jen aby toto dosahovali. 하지만 하나님의 나라를 꿈꾸게 되고 하나님의 나라가 인생의 최종 목표가 되면 하나님이 인간을 처음 만들었을 때의 모습으로 회복하게 됩니다. Právě když obnovujeme jako záměr Božího království, když poznáváme, tak už k nám přichází, jak Bůh stvořil od počátku, proč Bůh stvořil člověka. K tomu dojdeme, k tomu cílu. 내 안에 욕심은 사라지고 하나님과 더 친밀해지길 바라고 예수님의 마음을 아는 것, 그것을 계속 바라보는 아름다운 인생이 될 것입니다. Právě z nás už odchází tu chamtivosti a více hledíme Ježíše Krista a více zaměřujeme věci, které Bůh má pro nás. Právě to je ta skrze poznání Ježíše Krista nás vede k tomuto věčnému cílu. 자, 마지막으로 세 번째가 예수님을 알게 되면 사람의 중심이 마음을 보게 하십니다. Právě když poznáváme Ježíše Krista, my můžeme začít hledět svoje srdce. 아까 얘기했듯이 하나님의 나라를 꿈꾼다는 것은 영원한 것을 바라본다는 것을 의미합니다. Právě snívat, jako když skrze poznání přichází snívat o Boží království, potom jako ty věčnosti začínáme rozjímat. 그것은 이 세상에서 없어질 것에 대한 소망이 완전 사라진다는 것이죠. A právě zde už ztrácí ty naděje, které je pomíjitelné věci. Tyto věci už začíná se ztrácet z našeho života. 이 세상에 사라질 것이 뭐가 있을까요? 뭐 돈이나 권력, 명성, 어떤 인간적인 매력, 뭐 이런 것들이겠죠. Právě věci, co pomíjitelné věci, co peníze, krása, slava, tyto věci se ztrácí už z našeho života, skrze poznání Ježíše. 우리가 이제 영원한 것을 바라보게 되면 하나님을 바라보게 될 수 있습니다. Právě když hledíme to věčné věci, tak to znamená, už začínáme zaměřovat, hledět na Pána. 그 하나님이 우리를 바라보시는 것은 무엇일까요? Jak Bůh hledí do naše srdce, co Bůh vyhleděl na nás, co vyhleděl. 바로 우리의 마음을 보십니다. Právě co Bůh hledí, to je naše srdce. 우리 말씀 같이 읽었으면 좋겠는데요. Slovo. 사무엘상 16장 7절입니다. První Samuel 16. kapitola, 17. verš. 여호와께서 사무엘에게 이르시되 그의 용모와 키를 보지 말라. 내가 이미 그를 버렸노라. 내가 보는 것은 사람과 같지 아니하니 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라 하시더라. 네. Samuel 16. 7절. 7. verš. 16. kapitola, 7. verš tady. Máme všichni? První Samuel 16.7. Můžeme číst společně? Hospodin ale Samuelovi řekl, nevšimnej si jeho zvěči ani jeho vyšly, protože jsem ho odmítl. Hospodinu pohled je jiný než blízký. Člověk se dívá na zevnějšek, Hospodin se dívá na srdce. Amen. 사람의 중심이라는 것은 외모도 아니고 키도 아니고 재산도 아니고 마음이라고 말씀하십니다. Právě
co Bůh leží, jako naše jako zevnitř. To není ani peníze, není ani krása, není ani síla, ani moc, ale naše srdce. Bůh leží v naše srdce. 우리 말씀 한 개 더 찾아봤으면 좋겠는데요. Ještě jeden verš najdeme. 잠언 4장 23절. Přísloví 4. kapitola, verš 23. Přísloví 4:23. 잠언 4장 23절. 모든 지킬 만한 것 중에 더욱 내 마음을 지키라. 생명의 근원이 위에서 나뉘리라. Můžeme si společně naraz. Především dobře chrání své srdce. Právě z něj vše ten život vychází. Amen. 마음을 지키는 것은 바로 생명을 지키는 것입니다. Tady chrání srdce, to znamená chráníme život. 예수님은 그의 십자가의 희생과 부활로 우리의 마음을 죄로부터 해방시켜 주셨고 그를 믿을 때 하나님 마음에 합한 마음이 됩니다. Právě Ježíš skrze svoji smrt a vzkříšení nás vysvobodil ze hříchu, ze smrti. Amen. 결국 예수님을 알면 사람들을 보는 시선이 이제 하나님이 보는 시선으로 바뀌게 되는 것입니다. Právě když správně poznáváme Ježíše, naše pohled, jak se díváme na člověka, se mění. Začínáme se dívat, jak Bůh leží na člověka. 보여지는 어떤 겉모습이 아닌 그 마음에 집중하게 되고 Právě my už nesoustředíme na venek, jak člověk vypadá, ale uvnitř srdce. 각 사람이 정말 하나님의 형상으로 아주 중요하고 귀한 존재라는 것을 깨닫게 됩니다. Právě začínáme pochopit, začínáme poznat. Každý člověk je stvořen podle Boží obraze a podobu. Začínáme hledět, jak to je vzácný každý ten člověk. 사람을 바라볼 때 이 중심, 이 마음을 보지 못하면 사람을 귀하게 여기지 않고 사람에게 쉽게 죄를 저지르게 되는 것입니다. Právě když nehledíme srdce, jako nehledíme člověka, jeho srdce, na venek hledíme druhého člověka, už začínáme jako odsuzovat, můžeme hřešit. 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라고 하신 예수님의 말씀은 그냥 잘 대하고 친절하게 대하라라는 것만이 아닙니다. Právě miluj svého blížního jako sám sebe, to neznamená, aby jsme byli druhému láskaví, hodní. 그 마음 안에 있는 하나님을 발견하라는 뜻입니다. Právě aby jsme nalezli to svého blížníka v něm, který je Bůh, aby jsme nalezli v něm Boha. 사람의 마음을 보게 되면 그 안에 있는 하나님을 보게 될 것입니다. 사람의 마음을 보게 되면 하나님을 보게 됩니다. Když umíme hledět srdce člověka, taky začínáme umět hledět Boha, který je v srdci. 그렇게 되면 그 사람을 대하는 게 하나님을 대할 때 대할 수 있게 될 Právě už 것입니다. začínáme jednat toho druhého, jako kdyby jsme viděli Boha. Už nejednáme podle těla. 그것이 바로 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하는 모습이 될 것입니다. Právě tehdy se staneme opravdu miluj svého blížního, jako sám sebe. 그렇게 서로 사랑하는 세상은 하나님이 기뻐하시는 세상이 될 것입니다. Právě když milujeme jedni druhý, tak opravdu začneme milovat svět, jak Bůh miluje. 더불어 이렇게 예수님을 알 때 그 안에서 내가 얼마나 귀하고 소중한 존재인지 알게 될 것입니다. Právě když poznáváme Ježíše Krista, v tom poznáváme, jak jsme osobně, jak jsme vzácní, jako před Pánem. 지금 여러분들 한 사람 마음 가운데 하나님이 계십니다. Právě ve vás, ve vašem srdci, každý individuálně, ve vašem srdci je Bůh. 우리 옆 사람이랑 이렇게 인사해볼까요? 당신 마음 안에 하나님이 계십니다. Řekneme jedním druhý, ve tvém srdci je Bůh. 네, 한 번 더 인사해볼까요? 당신은 너무나 귀하고 소중한 사람입니다. Ještě jednou řekneme jedním druhý, jsi velmi drahý a vzácný. Ty taky. Taky všichni. 예수님을 알아가는 우리 모두가 되었으면 좋겠습니다. Opravdu si přeju, aby jsme všichni víc poznávali Ježíše Krista. 예수님을 아는 것이 인생 최고의 가치가 있는 것입니다. Právě poznat Ježíše Krista je největší hodnota v životě. 정말 어떤 것과도
비교할 수 없는 가장 귀한 것입니다. Práve to je tak vzácný, nič nedá sa porovnať. 여러분들이 매주 드리는 이 예배를 통해 그리고 성경 말씀을 통해서 함께 주 안에서 계속해서 하나님을 알아가는 예수님을 알아가는 우리 모든 성도님들 되었으면 좋겠습니다. Opravdu přeju si, jak máte zhromaždění, jak se scházíte, aby jsme opravdu poznávali Ježíše Krista, tak v tom, abyste byli tak požehnaní. A přeju si to. 이 예수님을 알아감을 통해서 우리가 더욱더 하나님의 형상임을 서로가 느끼고 그것으로 인해 하나님을 찬양하는 아름다운 교회 되기를 기도하겠습니다. Právě budu se modlit, skrze poznání Ježíše Krista, opravdu se obnovení na Boží obraz a potom víc nás formovalo. Já budu se modlit za to, skrze mezi vás i vaše společenství bylo. 네, 이 시간 우리 함께 기도했으면 좋겠는데요. Budeme se modlit společně s vámi. 우리가 같이 기도할 때 여러분들이 이제 예수님을 더 알게 해달라고 기도했으면 좋겠습니다. Opravdu, aby jsme se modlili tento čas, každý osobně, abyste měli takovou touhu a modlitbě víc poznat Ježíše Krista. 내 안에 뭐 돈을 더 많이 벌게 해달라 아니면 더 잘 먹고 잘 살게 해달라라는 간절함과는 비교할 수 없는 훨씬 더 간절함으로 예수님을 더 알게 해주세요라고 한번 기도했으면 좋겠습니다. Ne, aby jsme jako se modlili, Pane, jak víc peníze potřebuju. Ne takové věc, ale opravdovým srdcem, Pane, já chci tebe poznat. Tímto srdcem opravdu horlivé upřímnosti, aby jsme se modlili. 우리가 지금 함께 기도했습니다. Budeme se modlit společně. Haleluja, pre nebeský Oče, my tě děkujeme za tento čas, Pane, za tvoje milost, za tvoje slovo. A Oče, budeme 마음을 쏠릴 수 있도록 이끌어 주시옵소서. 성령님께서 만져주시고 주님의 사랑으로 인도해주시기 간절히 원합니다. 예수님의 더욱더 알아가는 것을 힘쓰는 내 삶이 되게 하여 주시옵소서. 성령을 임하소서. 성령을 임하 주시옵소서. 우리 온전히 하나님의 욕심을 넣고 하나님을 더 나아가는 것을 나아갈 수 있고 힘을 쓰고 삶에 나갈 수 있는 시간을 주시기 간절히 원합니다. A víc, aby jsme měli tu poznat Ježíše Krista. Poznání Ježíše Krista, Pane, který nás miloval, dal svůj život za nás každého jednoho, který je naším pokladem. 같이 기도했으면 좋겠는데요. 이 시간 회개했으면 좋겠습니다. Takže teď chceli se modlit, aby jsme činili pokání. 내가 혹시 예수님 아는 것보다 다른 것에 더 힘을 쏟는 영역이 있다면 이 시간 회개하기를 원합니다. Protože chceme činit pokání, než poznání Ježíše Krista, jestli jsme usilovali, nečinili, hledali něco jiného. 내가 예수님을 아는 것에 인생을 걸게 하여 주시옵소서. Pane, aby celý svůj život, Pane, aby jsme vsázeli poznat Ježíše Krista. 내 삶을 다하여 예수님 아는 것에 집중하게 해달라고 기도하기 Aby 원합니다. jsme celým svým životem, aby byli soustředěni že poznání Ježíše Krista. 우리 이 시간 다시 한번 기도할 때 회개하는 마음으로 기도하기 원합니다. Budeme činit pokání a budeme prosit opravdu naše záměr, naše cíl, naše směr, aby bylo poznání Ježíše Krista. 주여 임하여 주시옵소서. 성령님 임하여 주시옵소서. 우리 온전히 주님의 교회를 원합니다. 하나님의 마음을 원하게 주시옵소서. 우리 안에 하나님께 성하심을 원합니다. 돌이키게 되고 원합니다. 하나님의 인지 나의 욕심을 내려놓고 하나님께서 그 말씀을 역사하여 주시옵소서. 하나님
것을 없으나 Божия благодать, доли свою životem, Pane, byli obsazeni naše mysl, naše srdce inýma věcima. Oče, já věřím, že my potřebujeme pokání. My potřebujeme pokání, prosím, vyli na nás ducha pokání, Duchu Svatý. Bez pokání nemůžeme jít dál. Bez pokání nemůžeme jít dál. Bez pokání nemůžeme jít poznat. Prosím, Pane, kolik nás, jeden nás, ale nevystáváme vážně. Oče, můj drahý, jméno Ježíše Krista, ty si ztratíme dobu poznat Ježíše Krista. Ztratíme cíl, ztratíme záměr, ztratíme, Pane, vzácný dar, vzácný poklad. Oče, můj drahý, ve jménu Ježíše Krista, prosím, jednej s námi, jednej, Pane, našich srdcí. Duchu Svatý, my potřebujeme právě teď tvoje zvedení. 사랑해 주님 감사합니다. Dnes, Oče, děkuji ti. 이렇게 함께 말씀을 나눌 수 있도록 이끌어 주셔서 너무나 감사드립니다. Děkuji, že Oče, že jsi mi vedl, aby jsem mohl slyšet tvoje slovo. 주께서 우리를 구원해 주셔서 우리가 예수님을 알 수 있도록 이끌어 주시기 감사합니다. Děkuji, Oče, můj drahý, že jsi nám dal tu milost spasení, aby jsme mohli poznávat Ježíše Krista. 세상은 끊임없이 나를 욕심에 빠져들게 만듭니다. Pane, tento svět neustále mi vede, aby jsem padl do pokušení chamtivosti. 주님 도와주세요. Pane, prosím, pomoz mi. 주의 성령으로 내 마음을 도와주시옵소서. Pane, skrze Ducha Svatého, pomoz moje srdce. 내가 욕심이 아닌 예수님 아는 것을 선택할 수 있도록 도와주시옵소서. Pane, ne tělesně nějaké chamtivosti, aby jsem měl ve svém srdci, ale aby moje srdce toužilo poznat Ježíše Krista. 언제 어디서나 예수님을 먼저 생각하는 내가 되기를 간절히 원합니다. Pane, kdykoliv nebo kdekoliv, aby moje mysl, moje smýšlení, aby první byl Kristus. 내 생각과 마음이 오직 그리스도의 보혈로 깨끗하게 씻김받길 원합니다. Pane, moje mysl, moje srdce, aby bylo očištěno krví Ježíše Krista. 주님을 알고로 말미암아 늘 하나님의 나라를 꿈꾸는 매일의 삶이 되게 하여 Pane, 주시옵소서. poznání Ježíše Krista, každý den, aby jsem mohl snívat o tvém království. 우리 교회가 날마다 하나님의 나라를 꿈꾸는 교회 되게 하여 Pane, 주시옵소서. naše církev dennodenně, aby jsme všichni mohli snívat o tvé království. 우리가 서로의 마음을 보는 교회 되게 하여 주시옵소서. Pane, aby jsme opravdu skutečně uměli hledět jedním druhým srdci. 서로를 대할 때 하나님을 대하는 그런 아름다운 교회 되게 하여 주시옵소서. Pane, prosím toto církev, aby byla taková církev, když vidíme jedním druhým, aby jsme měli hledět, jako kdyby jsme viděli tebe. 주께서 이 교회를 아름답게 하실 것을 Já 믿습니다. věřím, že, Pane, ty budeš krásně tak formovat tuto církev. 하나님 놀라운 부흥을 주실 것을 Pane, já 믿습니다. věřím, že ty úžasné probuzení dáš tuto církvi. 더욱더 예수님을 닮아가는 교회 될 것을 믿습니다. Věřím, že tuto církev bude víc podobná Krista. 하나님께서 선하게 인도하여 주시옵소서. Prosím, věc každého jednou, Pane, ty. 감사드리며 이 모든 살아계신 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Děkuji ti za všechno, modlím se ve jménu Ježíše Krista. Amen. 함께 영광의 말씀을 Já to vnímám. To slovo požehnání, já to vnímám. Opravdu, církev potřebujeme pokání. Ne všichni, ale shromáždění nedali ta vážnosti. Chybí tu bázeň před Bohem tady. Ztratila ta bázeň před Bohem. To je velmi smutné. Je to velmi smutné. Ztratila si bázeň před Bohem. Opravdu my potřebujeme skutečně, z čeho nás Bůh vysvobodil, co nám daroval. Když nemilujeme a jinde položí život, aby mohli být shromážděni. I teď, tento čas, jiné země, kde jsou pronásledovány,
Kdyby mohli vidět, jak svobodně my můžeme být svobozeni, by plakali by to. Kdy můžeme naraz hudebním nástrojem opravdu křivně můžeme chválit, vyvyšovat, jinde by plakali za to. Plakali by za to. Třeba Číně, oni spíš nechtějí svobodu. Víte proč? Když přijde svobodu, aby nedopadlo takhle. Nechoval. Když je svoboda, tam ztrácí ta touha, to vášnivé. Když je někdo tě zakazí, když je zakazuje, víc to chceš, prostě to, co ty pokládáš ceny, nechceš si ztratit, ale když se zakazuje tam, ještě víc jdeš do toho. Ale když tě uvolňuje a máš tady svobodu, na začátku může opravdu se radovat, být vděčný za to, ale časem přichází rozvěrnost. Já neříkám, aby nás pronásledovali, ale přijde pronásledování. Církev musíme si uvědomit jednu věc. My jsme Kristova nevěsta. Nevěsta musí být ozdobena. Ozdobena. Čím ozdobena? Dárem. Ty dary, co rozdává. Ozdobena nevěsta musí být čistotě a ozdobena a září. Jednotě, v lásce. Potřebujeme opravdu skutečně odstranit tělesnosti. Pane blízko. Pane opravdu blízko. Potřebujeme opravdu. Já vám jako chci říct, já vím, tak duchovně věci, aby jsme to dělali, není tak lehké, protože tam neboje. Duchovně věci, když chceme vykonávat, tak neboje. Tělo, naše zvyky, naše myšlení, naše rozum. Tyto věci hodně začíná bránit a jako kdyby sám proti sobě bojoval. My potřebujeme umět opravdu svůj život ze všech sil v tom kládat na uctívání Pána. Uctívání Pána. Boží slovo říká, Bůh hledá. Přijde čas, Otec bude hledat, ti, který jdou uctívat v ducha a pravdě. Právě to je ten čas. Teď je ten čas milost. Teď jsme znovu zrození z Ducha Svatého. Uctívat v ducha pravdě, aby jsme nezůstávali zvykem. To nás zabije. Ten zvyk nás může vzdalovat od Krista. My musíme střežit. Tady jde o naši duchovní život. Jde o to o naši duchovní život. Jde o naši duchovní život. Co Otec touží? Po čem touží? On touží po nás. Po tobě, po každém jednom on touží, aby jsi byl v něm, aby jsem já byla v něm, aby jsem stala jeho dítětem, aby jsi se stal ty jeho dítětem. Aby do tvého srdce, do tvého života, aby přišlo Boží království. Do mého života, aby přišlo Boží království. Jako království Ježíše Krista, aby jsme kráčeli v tomto světě. Otec touže a nalezl nás. Kde jsme byli? Nezapomínejme. Kde jsme byli? Nezapomínejme. Jako milost jsme dostali, nezapomínejme. Opravdu nemrhajme tu milost. Co tě brání v životě, tě překáže, bojuj ten dobrý boj víry. Nikdo jiný nemůže bojovat místo tebe. Můžeme pomoct modlitbě, přimlouvat. Můžeme společně opravdu sjednotit tvé boji, pomoct. Ale když ty se nerozhoduješ bojovat tento dobrý boj, je to těžké. My musíme jít do cíle, ale jako vítězná církev. Krásná nevěsta, připravená, obzobená nevěsta, my musíme být připraveni opravdu sloužit Pánu. Aby to shromaždění zde, když přicházíme, ta touha, aby byla. V církvi, aby touha byla.
Já nevím, jestli vnímám špatně, ale já to vidím prostě zkresla, taková horlivost. Horlivost to zkresla, to je nebezpečné. Když padne vedu vážnost, vyplivne. Slovo potřebujeme brát vážně. Když nevnímáme v sobě, musíme ze sebou něco dělat. Volat Pána. Když potřebuješ zakřičet, tak křič. Své duše pokárej. Své duše napomínej. Své duše pozbuzuj. Milí bratři a sestry, jsme vítězná církev. Amen. Vítězná církev. Nemůžeme dovolit, aby ďábel na nás hodil nějakou deku, aby jsme usínávali. Že on obchází okolo nás. Jako žvoucí lev, on není lev, ale jako koho by mohl seznat, ale nedejme příležitost. Amen. Jak slovo bylo, ty a já jsme velmi drahí a vzácní. Proč? Protože krev Ježíše Krista byla zaplacena za nás. Život Ježíše Krista byla dána za tebe i za mě. Život Ježíše Krista, vyměna tam na kříži. Vyměna. Tvoje věci, moje věci, Ježíš vzal všechno na sebe. A on dal svoje nám, svůj život nám dal. Amen. Opravdu. Církev musíme se modlit. Když těžce se modlíš, to znamená, ďábel tě tlačí. Když nemůžeš modlitbě uvolnit. My potřebujeme uvolnit modlitbě, potřebujeme se modlit. Modlit se, u mě se modlí horlivě. Církev, když se nemodlí, že ďábel tam něco dělá. My potřebujeme probudit se modlitbě. Aby ti, kteří bratři a sestry zkresli, aby se navrátili, aby noví přicházeli. To Boží království mají přijít. Amen? Nový věc má se dít. Ne, aby jsme zklesli. Když jsme uvědomili, tak teď je čas povstat. Je to tak? Uvědomí si a povstat a vydat se Bohu. Amen? Tak povstaneme. Povstaneme všichni. Tak můžete chválit si dopředu přijít. Tu chválu lépe Judy. Budeme se modlit a budeme chválit opravdu. Když budeme chválit si nám budou pomoct. Nevadí, jestli umíš si zpívat nebo neumíš si zpívat, zažví. Skrze tvé ústečko Pán bude křičet. Nestydíme se. Kde budeme křičet? Nadávání křičet už dost. Modlitbou stojíme před Pánem. Amen. Když vnímáš na sebe, že jsi utlačen, řekni, jsem svoboda, mám svobodu Ježíše Krista. Ano, právě teď, cokoliv mi svazovalo, já uvolňuji jméno Ježíše Krista. Vyznáme, že máš svobodu Kristu Ježíši. Máš svobodu Ježíše Krista. A v tobě žije Kristus, ve mně žije Kristus. Amen. Potřebujeme církev, nezáleží na tom množství, ale je síla a moc, která je v nás, Duch Svatý v nás. Amen. A Kristus je v nás. Amen. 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 Tak oni budou zvát chvalu. A my budeme taky chválit a budeme se modlit. Let's do it. Veliký,
Připravte cestu Pánu, připravte cestu. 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 Připravte cestu Pánu, každého dolu. Buď vyvýšený, každá hora, poklesni, každého dolu. Připravte cestu, každá hora, poklesni, každého dolu. Připravte cestu, každá hora, poklesni, každého dolu. Připravte cestu, každá hora, Kdyby se to vyšlo, opravdu ten druhý láska, opravdu skutek, aby bylo obnoveno, co by vás skleslo, musíte vyznávat Pánu, nemůžete nic skrýt, nemůžete si dělat, že není to, ale musíte být upřímní a pravdivý před Pánem. Opravdu, když jsi sklesl, jsi zanedbal, vyznávej Pánu, co si dal nechoval, potřebuješ si vyznat Pánu. Vyznávat, přijmej tu milost, Bůh je rád, když vyznáváme, přijmej tu milost a prosím a obnovení. A Duch Svatý je v nás, když opravdu zveme Ducha Svatého, opravdu dáváme prostor Ducha Svatého, on bude konat v nás. Je to na tvoje rozhodnutí. Opravdu chceš poznat Krista, chceš být hodný pro Pána, chceš být naplněn Duchem Svatým, potřebuješ všechno, co tě stáhlo, co z čemu si ty dovolil, potřebuješ vyznat Bohu, všechno vyznat, právě teď nic, ať nedostane v tobě, ať tě nedudí, všechny to věci, vyznáme Pánu, vyznáme svoje zlyhávání, vyznáme svoje sklesnutí, vyznáme, se musí dávat skutečně víc dát přednost, vyznáme Pánu, milost Boží, Bůh nevyčítá, ale Bůh chce, aby tebe a mě obnovil. Bůh chce nás naplnit Duchem Svatým. Bůh chce, aby jsme kráčeli Ducha Svatého moci, aby jsme svědčili, aby byli svědky Ježíše Krista. Svědčí o Ježíše Krista. Proto potřebujeme poznat Krista. Svoje srdce dát do pořádku před Pánem. Pane, já jsem klesla, prosím, odpust mi. Potřebuješ čas vyznávat, křič, vyslovuj, vyznávej. Závěr ti říká, nemusíš jí křičet, nemusíš jí volat, můžeš jí ticho, ano, ticho taky můžeš, ale opravdu jsme nitro volej. Když chceš křičet, tak křič. A znovu tě obnoví a občerství a naplní, aby naše společenství aby byla naplněna radost Pánova, aby byla naplněna Pánovo radost, aby jsme byli plní Ducha Svatého, aby jsme se dělo mocně živí a zázraky a spasení a vysvobodení a uzdravení, aby přicházeli ti, kteří klesli,
czas miłość, tento czas je miłość, jeden spasený. Bůh je živý, je na tomto místě, protože on to zaslíbil. Kde jsou dva nebo tři, zhromadili mé jméno, tam jsem já uprostřed. Ten, který v nás chce potvrdit svoje přítomnosti. Potřebujeme opravdovým srdcem, upřímnosti. Modli se a vyznat. Haleluja, ten nebeský Otče, vy můžete chválit a modlit se, jak tu svatý vás vede. Můžete svobodně v tom. Když vede vás chválou, tak chválte. Když vás vede modlitba, tak modlite se. Haleluja, ten nebeský Otče, můžete děkovat za tvoje milost a tvoje milost. Otče, amen. Kleka tebe, o Bože, Otče, ty jsi živý, ty jsi mocný, Pane. Ty slovaš skutečně naše srdce, Pane.
má Boží srdce. O čem Bůh touží. My potřebujeme umět vnímat. Jsme z něho se narodili. Staneme připomínou už nejsme tělesní lid. Jsme duchovní. Boží duch je v nás, Bůh prebývá v nás. Otec plně touží, aby jsme poznávali jeho srdce, jeho vůle, aby jsme jeho děti, jako jeho děti v tomto světě, aby jsme kráčeli po jeho cestách, aby jsme činili vůli našeho Otce nebeského. My potřebujeme umět vnímat, otevřít oči, ať nejsme nevnímali. Bůh chce, aby jsme viděli věci, které jsme viděli. My potřebujeme opravdu být pozorní. Pozorní. Vedle tebe, brat nebo sestra, malé dítě. Ano, ty a já, Bůh chce, aby jsme vnímali. Milí bratři a sestry, my chvála. A ty si ten malý víka. Jako dlouho jsme ji neviděli. Bůh chce, ať jsem tu vnímala to dítě, ta malá očička, která je Boží dítě. Boží ducha, aby ona byla radostná a veselá. Ale na ní jsem viděla nějak, že je smutná. Potom ji moje mysl vedlo, kdyby její rodiče s ní byli spolu tady zde na tomto místě, společně jako rodina chválili Pana, se modlili, uctívali Pana. To dítě vnímalo by jinak. To dítě se radovalo. Mohla pocit, že je šťastná. Milí bratři a sestry, někdy my to často tam nevnímáme. Co myslíme? Ta malá, co myslí, co Bůh chce? Ta malička, aby se radovala. Ta malička, aby se radovala. Nejde jenom o ní. Je to spousta další. Závěrkrát on je Boží. My nemůžeme být lhostejní. Závěrkrát je klamář, je lhář, lže stále. To mysli dává lež. Je podvodník. Bratři a sestry, vidíme hodně tady z těch chybí. Bratři a sestry, je to tak? Chybí tady. Chybí zde. Schází tady. Potřebujeme se modlit za ně. Někdo nemá sílu kráčet dál. Ale církev, když opravdu jednotlivě se modlíme, Bůh hledá spravedlivého. Jsme Boží spravedliví. Amen. Jsme činní Boží vůle. Když někdo řeší, ten hřích není ke smrti, co máme dělat? Máme se modlit. Amen. Máme se modlit. Budeme se modlit za naše bratři a sestry. Kdy se budeme modlit společně? Teď. Teď. Sjednotíme. Když ty budeš odcházet něčím těžkostí, taky budeme se modlit. Co rozsiješ, tak to sklízíš. Amen. Za bratři a sestry. Pravdu budeme se modlit za ně. Pro který už v jakom dobu už nevidíme.
Ježíše Krista, aby je znovu zpět přitahovalo. Každý ty překážky, aby padlo. Budeme se modlit. Drahý nebeský Otče, my stojíme před tvým trůnem milosti, Pane. Otče, vystoupíme, Pane, před tvým trůnem milosti. Otče, ty jsi nás, Pane, učinil království Kristu, Pane, který sloužíme a který se přimlouváme. Otče můj drahý, jméno Ježíše Krista, ty jsi nám dal milost, Pane, aby jsme tě mohli sloužit, živému Bohu, pravému, jedinému. Drahý nebeský Otče, my se modlíme za naši bratry a sestry, Pane. Za naši sestru, Pane, modlíme tě, Pane. Za zvědu. Otče, Bůh, za modlitbu, za Ivana, za Láru, za Žitaru, za Nikolase, Pane. Za Jaru, za Lucku, za Ladíka, za každou jednou Bože, Otče, Bůh, za Ježíše Krista. Za Váru, za Veroniku, Pane, za její děti. Otče, když my někdy zapomínáme to jméno, ale ty nikdy nezapomeneš. Otče, můj drahý, jméno Ježíše Krista, my se modlíme za ně, Pane, aby se povstali, aby se navrátili do tvého domu, Otče, můj drahý, jméno Ježíše Krista. Prosím, drahý Bohu, svatý právě teď, aby si ty vedl naše modlitby, Pane, aby si vedl ty naše modlitby, Duchu Svatý. Prosím, Duchu Svatý, my potřebujeme tvoje vedení, aby tvoje vůle se stalo v jejím životě každém dění, Pane, aby tvá církev mohla se radovat, Pane, věci, které ty to činíš. Otče, můj jméno Ježíše Krista, prosím, Pane, jestli, Pane, dopustili jaký dřív, Pane, prosím o milost odpuštění, Pane, pochybnost, prosím odpustí, Pane, nevěru, prosím odpustí, Otče, můj jméno Ježíše Krista, jestli přijali nějaké zradstvo, prosím odpustí, Pane, nech nedůvěrují tobě. Otče, my stojíme, Pane, před tvým trůnem milosti, my si přimlouváme, Pane, za ně, prosím odpustí, nebeský Otče, modlit se za ně, jméno Ježíše Krista, právě věc, aby
naše hlas a Cię použiť na Tobie, Bože. Prosím, každé srdce kladej Ty, Pane, aby oni byli použití Tebo, Pane, aby vnímali Tvoje srdce, jak Ty vedieš, Pane. Co chceš vkladať do každej srdce, Pane, když máme zavolat nejaký sestru jednému bratrovi, Pane, aby sme neignorovali, aby sme byli poslušní, či Tvoje vôle do vlastné oči, když máme navštevovať, Pane, když vkladaš do naše srdce, když na vaše mysl, na bratra, na moje sestru, aby sme neignorovali, Pane, aby sme byli poslušní k tomu, aby sme neprinesli nám nič našich názorov, ale je Tvoje lásko, Pane, je Tvoje slovo, ktoré vyslobodí, ktoré uzdravuje, ktoré poteší, Pane, ktoré pozbuzuje. I Bože, naše mysle, naše ústa, naše srdce, naše telo, Pane, je pro Tvoje život, je pro Tvoje slávy, ať sme, Pane, dobrým slovím, Pane, správne spravedlnosti, ať sme, Pane, ať sa staneme, ať sme, Pane, použili zvranie po spravedlnosti, zvranie po spravedlnosti, zvranie po spravedlnosti, zvranie po spravedlnosti, zvranie po spravedlnosti. Naše ústa, ať sa stane zvranie po spravedlnosti. Naše oči se stane zvranie po spravedlnosti. Naše nohy se stane zvranie spravedlnosti, Bože náš. Naše ruky sa použili, Pane, zvranie po spravedlnosti. Celým duchem, duši i cerka Ti vedeme, Pane. Ať naše modlitba, Pane, není jenom dnešní den. Dnešní den je, Pane, který jsme začali, Pane, jsme začali obnovovat nové víry. Oče, prosím, každého z nás, Pane, naplň nás Duchem Svatým. Prosím, veď z nás, ať naše srdce jenom touží po Tobě a po Tvých věcech, Pane. Hledáme věci, které vyšší nemoženský věci. Každého bratra, sestru, tým sú svázaní bratstvom, jak vyvážujú vyslobodili Ježíše Krista, máme vec. Každé pravného ducha, ľudského ducha máme vec. Vykažu, skažete a každé úžasno z tela, ve jménu Ježíše Krista. Ježíš Kristus je naše autorita. Ve jménu Ježíše Krista ja vyvážu vítězství. Ve jménu Ježíše Krista ja vyvážu slobodu. Ve jménu Ježíše Krista vítězství. Oči, Pane, Tvoje slovo říká, ve všem slávě vítězství moci toho, který z nás zamiloval, ten, který v nás je bezvěčný pevně bez smrti. Jsme zvítězili, Pane, jsme zvítězili nad tímto světem, Pane. Jsme zvítězili. Čekuji, oče můj drahý, ve jménu Ježíše Krista. Nejsme určeni, aby jsme chodili jako poražení. My jsme, Pane, víc než vítězové. Každý den je daný od Tebe, Pane. Každý den je od Tebe. Každý den i dnešní zvykný čas je připraveno od Tebe. My nebudeme kráčet, Pane, jako poražení, ale budeme kráčet, Pane, vítězové. Protože jsme v Kristu Ježíši. Jsme v Kristu Ježíši. Každý den, každý čas. My nejsme
bratra, każdą sestrę i żegnam każdą jedną dziecię, Panie. Církvi, Pane, se dzieje Tvoje veci, Pane. Tí najväčší, títo žiči se radujú pred prítomnosti. A žiadne dieťa nebude smutné. Ani jedno dieťa nebude smutné, Pane. My se prijeme a túžime. Títo naši maličky se radovali v Tobě od maličky. Žene, Pane, žene títo žiči našu generáciu. A Če posarove Tvoje jméno Ježíši. A Če víc touží po Tobě, Pane. A Če víc hledají Tvoje království a Tvoje spravedlnost. Ty máš záměr a plán pro každého jednoho. Haleluja, chci, abyste ty mládež, aby přišli dopredu. Sara, Mare, Fabi, Tereska, kdo jsou tady malí děti, aby přišli dopredu. Pojďte dopredu, pojďte. Budeme se modlit za vás. Samičku, samé, služíme ti, obkročme je. Boží moc, pojďte. Pane,
očima, na ně hleděli tvýma očima, Pane. Ano, aby uměli hleděli jejich srdce, Pane. Aby rodiče uměli hleděli jejich srdce. O, Pane Bože, o tvoje milost a požehnání pro rodiče jejich rodiče, Pane, naplně Duchem Svatým. Naplně Duchem Svatým, Pane. Aby byli vnímáni, Pane, vnímáni. A tvoje lásko, a tvoje moudrosti je vychovávané a vedli. Děkujeme ti, nebeské Otče, že činíš nové věci, Pane. My důvěřujeme, Pane. A ty si řekl, Pane, o čemkoliv prosíme ve tvoje jméno Ježíš, Otec nebeský, slyší a učiní to. Ale tvoje slovo říká, Pane, kdykoliv o něco prosíme a dostáváme, Pane. Víme, že dostáváme. Děkuji ti, Otče. Ty jsi věrný a tvoje slovo se nemění. Děkuji ti, Pane. Haleluja. Děkuji ti, Otče, můj drahý. Veškerá sláva i chvála patří tebe, nebeský Otče. Nebudeme stejný, ale kupředu budeme, Pane. Protože ty jsi náš Pán, náš král, dobrý pastýř, který nás nikdy nezanecháš a nás neopustíš. Ty jsi věrný a spravedlivý a mocný, lásky plný a trpělivý, Pane. Velmi soucitný. Pane, jak se na to živím, ty plně toužíš a podporuješ, aby jsme kráčeli ve vítězství a směrou důvěru. Haleluja, sláva jenom patří do nebeské Otče. Děkujeme ti, Otče, za toto požehnání, tento požehnaný čas, za každého bratra, každou sestru, za každého dítěte, ti, kteří nemohli přijet, za to taky děkujeme, Pane. Já věřím, že budou, Pane, pozbuzení a posilení duchu. Příští týden bude ta radost ještě mnohem větší, Pane. Děkujeme ti, Otče, modlíme se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Modlili jsme se a důvěřujeme a očekávejme. Amen. Pak povím. Amen. Nepochybuj. Jen důvěřuj. Pevně se toho drž, co si přijal. Co si přijal to slovo, pevně se toho drž. Amen. Můžeme dát potlesk našemu Pánu. Věříte, že Duch Svatý je přítomný na tomto místě? Haleluja. Víte, člověk možná ví ve svém životě, že něco není na správném místě, že něco jde jiným směrem, než by dokázal třeba usměrnit nebo nějakým způsobem zareagovat. Ale jsou vyslané určitý síly, aby tě odklonili od víry. Ono to chvíli trvá, než si to člověk uvědomí, to, co možná temnota vysílá, možná to, co temnota dělá. A proto Ježíš řekl, abyste se modlili, abyste nepadli do pokušení. A pak na dalším místě říká, choďte duchem a nevykonáte skutky těla. A tohle slově opomíjíme, nevím jak ty, ale Bůh mluví do našeho svědomí. A ono záleží na tvým postoji, na našem postoji, co s tím uděláš. A pokud necháváme dlouho mluvit Pána do našeho svědomí a my nereagujeme, to svědomí se otupí. To svědomí přestane reagovat v té citlivosti na našeho Pána. A to je skrze hřích. A mně se včera přehodila taková věc a já děkuju Bohu za to, že můžeme
činit pokání ve svých životech, protože je to Boží milost, je to Boží dobrota, se píše, že Boží dobrota nás vede k pokání. A to pokání je to, když se prostě vymete bordel ze tvého života. A můžeš vnímat taky duchovní obnovu, možná to necítíš na těle, ale když budeš odsud domů, budeš vědět, že máš vztah v pořádku se svým Pánem. A to je to nejdůležitější v tvém životě. A mně se včera přihodila taková věc, kdy jsem dal na bok mýho Pána před věcma, před okolnostma, které jsou ze světa, nebo které jsou prostě pro užitek těla. Já jsem místo, aby šel sem, neměl jsem to v plánu, ale stavil jsem doma skříně. A já jsem věděl, že v 6 hodin mám být tu na modlitbách. A já jsem si řekl, že to musím dodělat, že je hodně hodin. A místo toho, abych šel zpět sem na toto místo, abych byl tam, kde je Boží vůle, jsem byl úplně na jiném místě. A možná se ti to zdá jako hloupost, ale moje svědomí mě zžíralo. Moje svědomí nebylo v pořádku. A teď nemluvím jenom o skříních nebo o jiných věcech, ale jsou to třeba věci, kdy třeba místo toho, aby si přečetl slovo, si pustíš třeba nějaký seriál. Já vím, že to možná zní jako hlouposti, ale věř tomu, že na tady těch maličkostech ďábel nachytává. Ďábel právě chytá v těchto maličkých věcech, kdy máš být na místě, kde tě chce mít Pán v tom stavu. A chci ti říct tu věc, že i král Saul, když pronásledoval Davida a David se skryl a když byl v té skále, tak David mu uřízl kousek jeho látky, šatu mu uřízl. Ale píše se, že ho trápilo svědomí. To svědomí je Pán. To svědomí, proč si David získal ten pohled nebo to slovo, že má Boží srdce, protože vždy si vážil druhých lidí. Vždy byl tam na těch místech, kde byli ostatní, kde byly potřeby. A chci vám tak říct tu odsaď veřejně, že odpusťte mě, kde možná nejsem na těch místech, kde bych měl být a kde bych vám měl aktivněji sloužit. Veřejně to říkám především, abyste mě odpustili. Ježíš je Pán, Ježíš je za dveřmi, on se vrací a nedovolme, aby nějaký tlaky nebo okolnosti z tohoto světa, aby určovali náš směr, ale aby jsme vždy měli to citlivé srdce pro Pána, ale taky pro ostatní. Protože Boží slovo říká, že pokud nemilujeme bratry, sestry, tak jsme lháři. Říkáme, že milujeme Boha. Já děkuju za službu pastora, děkuju za pastora, za každého služebníka, za každou sestru, za každého bratra. Děkuju Bohu za vás a děkuju taky Bohu i za ty, kteří tady nejsou a kteří chybí. Ale já věřím moc modlitby, věřím tomu, že každý srdce bude navrácený a je navrácený. Amen. Halleluja. Žehnám vám pokoj Boží a nech vaše srdce plné radosti a pokoje, nech se vaše srdce raduje. Halleluja. Já poprosím Lukáše, aby vedl dál s Tomášem, aby poděkoval Pánu a to, co má na srdci. Mezi tím ještě prosím, ještě než přijde Lukáš, mám na srdci, tak spolu s mojí manželkou, že abyste udělali rozpis, co se týče služeb, rozpis úklidu a tím, aby jsme trošku ulevili ty Laciny a Janě. Děkujeme za jejich službu, za jejich svědomitou službu, že to dělají opravdu z lásky a z pokory a opravdu je, že to činí, cokoliv činí jako Pánu, ale potřebujeme i my se nějakým způsobem
začlenit a pomáhat a brát břemena jedni druhým na sebe. A proto vás prosím, aby jsme po skončení, aby jsme si mohli dole sednout a aby jsme mohli dát nějaký rozpis, kdo bude mít na starosti úklid, jaký týden. Nebudeš to mít každý týden, ale prostě nějaký týden budeme prostě každý v té službě a já se dnes přikláním k tomu, sám vlastně s mou manželkou si bereme tento týden dnešek, že budeme mít dneska uklízení. A další týden se uvidí, jak to rozepíšeme. Kdo bude chtít, samozřejmě, je to na nás. Ale samozřejmě platí to i pro Bobiše, platí to úplně pro každý, kdo chce přiložit ruku k dílu, protože tu stavím. Haleluja. Děkuji Bohu za tu milost. Možná dnes tato bohoslužba měla trošku jiný průběh a o to víc si můžeme být vědomí toho, že to je opravdu Pán. Že Pán nemá rád nějaký, aby jsme žili nějaký škatulky, nebo aby jsme žili, že bychom sem přišli a přesně, aby bylo všechno nalajerované, tak jak si to my představujeme, aby to pro nás bylo i takový jako přijatelný. Ale právě si myslím, že to je právě to, že jak řekla, mě se strašně dotklo toho, že ta svoboda, jak je nebezpečná. Že opravdu, že možná někdy hájíme to, že říkáme, ale my jsme svobodní, my nemusíme, pokud to tak nevnímáme. Ale už nedáváme pozor, kdo nám vnukává tu svobodu, takovou, kterou jakoby ta pohodlí. Ta svoboda přesně toho pohodlí, že můžu, ale nemusím. Ale kdybychom přemýšleli duchovně víc, tak třeba se mi stalo, že jsem se třeba doma modlil a přiznávám, že teď, když mám v práci docela, když mám těžkou práci a přijdu domů, tak je to pro mě takový těžší. Věřím, že víc lidí to prožívá, ale že byl čas, třeba, že jsem se začal hodlivě modlit a to byl 100% Duch Svatý mě do toho vedl, tak jsem zjišťoval, že prostě furt mi dával na mysl někoho, furt, jak tady z církve, tak z rodiny, tak moje nějaké oblasti, tak moje děti. A furt prostě, a teď jsem zjišťoval, jaký málo času. Prostě ten čas utíká. A já si říkal, že jak marníme časem, jak marním já časem. Kolik času prostě marníme to. Přitom je tolik potřeb, tolik lidí a třeba mnozí se mnou budete souhlasit, třeba přijdete a vidíte možná nějaký nedostatek. To na tom místě. Vidíte nějaký nedostatek, třeba, že něco není podle vašich představ. A vidíte, nebo na někom vidíte, ten mě špatně pozdravil, nebo tenhle se nestojí správně, nebo... Ale možná je to ta milost, že když to vidíme, často jsme si to i říkali zrovna, když to vidíš, Pán ti to jestli to je Pán, tak ti to neukazuje, aby si bojoval proti tomu. Aby si zesměšňoval nebo ukazoval, že ty jsi lepší. Ale modli se za ty oblasti. Modli se za to, co ty vidíš. Co třeba druhý nevidí. A to je právě to, že vlastně to je ten duchovní boj, že čemu se přihodí, když to vidíme, jak hned začneme přemýšlet. Máme pár sekund, že buď se přidáme k tomu, že budeme k tomu přitápět, že necháme ďábla, aby dál vlastně v naší mysli nechal něco, aby rostlo, něco, co není z Boha, anebo budeme mít to Boží srdce a budeme tam vidět to, že Bůh to chce měnit. Že Bůh nám dává vidět, že chce tu přímou modlitbu, která má moc, která je mocná. Dneska jsem třeba slyšel slovo, hodně se mě to dotýká, protože je to spojené s tím, že byl to jeden známý kazatel a řekl jednu důležitou věc, že přesně mluvil o tom, aby jsme nebyli vlažní. A strašně se mě dotklo, navrat se k prvotní lásce. Jak se tam navrátit? Co to je ta prvotní láska? No, když jsme se přicházeli v prvních časech našeho spasení,
Já si myslím, že nikdo z nás neřešil vůbec okolnosti. Jenom co jsme chtěli vidět Ježíše. Chtěli jsme poznat Ježíše. Chtěli jsme znát jeho. Nechtěli jsme znát nějaký hluboký učení, nebo nějaký, jak se tomu říká, teď nevím to správné slovo, ty teologii, nějakou hlubokou teologii, ale prostě chtěli jsme poznávat jeho. A dělali jsme vlastně, když jsme to věděli, tak jsme zjevovali tím nejvíc Krista. A že to je to, na co nesmíme zapomínat. Že když jdeme do Božího slova, nehledat jenom říkat, já se přiznám, že to prostě jsem byl třeba i já dnes. Nehledat jenom to požehnání, když zrovna potřebuješ. Když je to potřeba, nehledat jenom řešení, jak zrovna vychovávat děti. Jak s manželkou, aby váš vztah. Jsou to dobré věci, Pán to má, ale hledat jeho. Že hledáme možná všechno okolo, ale nehledáme jeho. Takový to jako, když přijdeme domů, jak se máš, ženo? Jak se máš? Jak se cítíš? Co jsi dělá? Takový to jednoduchý. A takový, jakože přesně máme takové jednoduše přistupovat Pánu. Tohle to ke mně mluvilo a věřím, že ke každému z vás a díky Bohu za tu milost. Díky Bohu. A asi, jestli má někdo nějakou ještě potřebu se modlit za někoho, svěřit Pánu, nebo víte o někom, kdo potřebuje za uzdravení. Věc, ale vím, ještě jednou. Za blížší sestru, která má problémy s otěhotněním a právě teď zase je mimo děložně. Neví se to ještě 100%, ale opět mimo děložně to asi vypadá. A která? Jennifer. Dobře. Tak svěříme to Pánu do jeho rukou. Věříme. Haleluja. Tak. Budeme se modlit za bratra, za Ivana. Nejprve a pak za uzdravení, protože toho je víc. Haleluja. Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme za tu milost, že se můžeme přimlouvat a že můžeme žehnat našim bratrům a sestrám. A tak, Pane, my si přimlouváme, Pane, za našeho bratra Ivana, Pane. Děkujeme ti, Pane, za jeho život, Pane, že ty jsi ho spasil a zachránil, Pane, že je ve tvých rukou, Pane. A tak ti děkujeme, Pane, za to, že my přesto se můžeme přimlouvat za to, aby se ho požehnal milostí ještě více v tom, aby jaký dnešní slovo bylo, že, Pane, aby více se střetl s tebou, aby více, Pane, měl s tebou takový aby ten vztah s tebou, Otče, aby ještě více, Pane, byl ten intimní, aby, Pane, našel přesně to, co potřebuje, Pane, aby otevřel své srdce, aby ty si mohl, Pane, ještě více působit, jednat, Pane, v jeho životě, Pane, protože my víme a my ho známe, že on tě miluje celým svým srdcem a my ti děkujeme, Pane, za to, že ti nejde stejný, Pane, ale že ty máš plán pro jeho život a tak může jednáme, Pane, aby, Pane, byl ještě více, Pane, naplněn, Pane, tvým duchem, Pane, aby byla každá temnota pohlcena tvým světlem, temnota, myslím tím, Pane, aby každá věc, na kterou neví odpověď, Pane, aby ty si, Pane, skrze svoje slovo, svoji přítomnost, Pane, ho odhalil a uvedl ho do toho světla, Pane, do každé oblasti jeho života, Pane, aby přišlo to světlo, aby přijelo, Pane, to, co je od tebe, Pane, aby vstupoval do věcí, které jsou od tebe, Pane, aby, Pane, měl jistotu, že ty, Pane, jsi ten, který vede jeho kroky. Pane, já ti děkuji z celého srdce za to, že jsi to tak mocně používal a věříme, Pane, za to, že i stále, Pane, bude a je, Pane, v tvojich božích vůlech to, aby sloužil, Pane, protože věříme, Pane, že je to dobrá nádoba, Pane, a ty jsi, Pane, skrze něj dělal mocné velké skutky. Pane, to přes to všechno nevyvíší to, že především to je, že je tvůj syn, Pane, že on je tvůj syn, Pane, a ty jsi jeho otcem. A tak, Pane, nech v této jistotě, Pane, zůstává, Pane, a žijeme, Pane, každou novou oblast v jeho životě, Pane, tu především duchovní a
ale i duševní, materiální, i finanční